Průvodce systémem Trans. Vyhledávání vozidla v tabulce nabídek. Pro vyhledání nabídky vozidla v databázi Trans použijeme tlačítko na úvodní stránce. Zobrazená tabulka obsahuje všechna aktuální nahlášená volná vozidla. Pokud potřebujete vyhledat informace o dostupných nabízených vozidlech, zadejte do vyhledávacího pole název státu, města nebo uveďte poštovní směrovací číslo. Doplnění dalších údajů, jako je zátěž vozidla, nástavba vozidla či datum zveřejnění nabídky, vám umožňují přesnější vyhledání odběratele. Kliknutím na link Pokročilé se vyhledávání rozšíří o další volitelné filtry. Když najdete vhodné vozidlo, můžete zahájit rozhovor o transakci.